zatracená, skurvená práce. Kde se flákáte? Vodcore, šéfe. Pozor na silný slova. Ale já se ti na silný slova můžu vysrat. Tamhle máte lopaty a koukejte jim makat. Ferry, já mu nerozumím. O čem pán hovoří? No tak, kluci, neblázněte. Teď kvůli vám stojí celá parta. Chlapci, moták. Žádný chlapci, pozor. Reprodukční umělci. Začínáme nový život, šéfe. Tady je smlouva, mistře. Skupina Biceps. Nastupujem uměleckou dráhu. Tudíž si vám na tu práci můžem vysvět. Zatracená, skurvená práce! Promiňte, neměl byste pro nás nějakou zatracenou, skurvenou práci?